spodu a teďka momentálně nějaký 12 násil bakři. Teď je opatrný. Takže Fanta Horáček je za horu. To je za potlesk. A Peťa Sajina je z horu a to je taky za potlesk. Hezky. Peťa Sajina je kliďák, je to člověk, který ví, co ta Tatra umí a neumí. Peťa Sajina je náš webmaster. I to stojí za potlesk. Jinak vrcholem dnešního prvního sobotního dne. A tak tam je Tatra!